Takže zatrace, tichučko, klopka a jdem. Vážení přátelé, každoročně zažíváme nespočet bizarních situací. 14. únor, svatý Valentín. Den, kdy mužové hystericky nakupují nesmyslné množství růžových věcí. Každý rok. Velikonoce. Svátky cholesterolových záchvatů. Jediné pondělí, kdy násilí na ženách je odměňováno kolorovanou slepičí ovulací. Každý rok. První květen, první máj, úředně nařízený lásky čas, svátek práce, den, kdy ze svých smradlavých děr vylízají všichni hypici. Každý rok. Druhý listopad. Dušičky. Jediný den, kdy přijít s křížkem v okuluse, neznamená pozdě. Každý rok. 17. listopad. Den, kdy vzniká největší množství nových definic pojmů svoboda a demokracie. Každý rok. 5. prosince. Mikuláš. Den, kdy pozdraví a svetovaní transvestiti můžou beztrestně strašit vaše děti a rozdávat jim z kapes svých dlouhých kabátů cukrátka. Každý rok. Vánoce, svátky lásky a klidu, hop! A taky veřejných poprav. Kapří masakr. Každý rok. Silvestr. Konečně. Den, kdy v televizi můžeme recyklovat ty nejdebilnější fóry za posledních 50 let. Každý rok. Ale existuje jeden svátek, který je jednou za Uherský. Jeden svátek, ve kterém kumulace bizarnosti je přímo bizarní. 29. února. Bizar. Highlight!